It's your mind tonight. It's your light of souls. Burning. It's your night of souls. Let the ride be falling. So light out. Akce. Když to kameraman špatně natočí, zvukař to blbě nazvučí. Producent to neprodukuje, že jo? Tak jako víš co, co můžeme co dělat, co se s tím dá dělat, že jo? Já jsem slyšel, že nejhorší je stříhač. Ty vole, fakt? Ty bláho. Tak ta je hustá. No, někdy, bylo to někdy v polovině prosince před Vánocema, Petr Macek, což je novinář, scenárista, vlastně tady jeden z dramaturgů, expertů, přišel s tím, že existuje jakýsi člověk Karel Coma, o kterém já jsem tušil, že nějak se pohybuje v oblasti těch nezávislých filmařských soutěží, jako je Brněnská 16 a tak, že má nějaký scénář. A když přišel ten scénář, tak byl vlastně zajímavý, protože se nám jako producentům schází těch scénářů spousta od různých autorů. Tak jsme si říkali, že bychom do toho rádi šli. 30. prosince, den před Silvestrem, jsme se poprvé s Karlem Comou setkali a za 7 měsíců padla první klapka. Tak, který je to schéma? Nebudeme koukat, že to vidíme poprvé v životě Zemánek. Ta věc je naprosto triviální a jasná pro každého. Nakonec se točilo podle, myslím, 6. verze toho scénáře a pracovalo se na něm i v době natáčení. Na tom scénáři mě zaujala jedna věc a zaujala mě na Karlovi a na klukách, kteří to dělají. V podstatě je to to, že oni ani tak nejde o příběh jako takovej. Je to komedie s velice jemným a situačním humorem. Jde o určitou snahu postihnout pravdu, generační pravdu, o mladých lidech tohoto věku a tohoto zařazení. A to nejzajímavější pro mě na tom bylo to, že oni se nesnažejí v podstatě ani příliš naznačovat, natož doříkávat. Je to takový přístup, takový film, ve kterém ten divák je hodně ponechaný svobodný, aby si nacházel svoje vztahy k těm figurám takový, jako by si je dělal třeba, kdyby je potkal někde v klubu nebo na ulici nebo tak. Jak jsme vždycky říkali, že je to letní, sunny, funky, teenagerovská komedie. Funky, to bude mít Romana. Funky komedie. Je to zajímavý příběh, určitě i překvapivě herecky obsazený, jo. Vlastně vedle je Krištof Hádek, vedle Michal Foreč, jo. Jsou tam takový jakoby celebrity herecky, jako je Nina Divišková nebo Jirka Bartoška samozřejmě v malý roli. Ne, já už neuhulím. Petr Čtvrtníček. Je tam skvělý duo hereček Daniela Šinkorová a Jana Hubinská, jo, což je dneska vlastně asi skoro nejvíc jako ceněná slovenská herečka. Tak ta tam hraje profesorku Němcovou, což je pro mě teda naprosto jako vrcholná záležitost v rámci tohoto filmu. Jestli máte co říci, podělte se jí s ostatními. Ne, jenom jsem tady Filipovi říkal, že vám to moc sluší. Teda jako dneska. Děkuji. Za to vám to dneska vůbec nesluší. Vypadáte jako mrtvola. No, tak zlý to zase není. Mohlo by být hůř. Mohlo. A taky, že bude hůř. K tabuli. Ale vzhledem k tomu, že ten film je o hlavní roli toho Krištofa, tak vím a jsem si já sám vnitřně vědom scén, kdy prostě Krištof tomu dodal ty správný grády, kdy posílil tu scénu. To samý udělal třeba i Petr Čtvrtníček, akorát, že prostě formátově je tam častěji Krištof, takže mluvím teď o Krištofovi a myslím si, že Krištof je velice v podstatě talentovaný, nadprůměrně talentovaný herec, je to mizera. No. Závidíme mu. Já myslím, že nevím, ta moje postava je trošku podle mě takový antihrdina, ale protože tam je půlku filmu prožrali. A potom vlastně tak jako se mu všechny ty věci se mu tak dějou jako mimochodem, že to ani moc to nedělá, všechno to tak jako přichází a on je trochu mouchy, sněste si mě. A kontrast pak toho světa těch dospělých lidí a počítačové firmy a posilovny a značkových prodejen a krásných žen.
zajímavé je, že nakonec se tam vlastně sám ztratí a zase musí sám sebe hledat. Jo. Tak je to film vlastně relativně hodně o současnosti. Když se podíváš, vlastně tak spoustu mladých jako 17, 18, 19 let kluci mají prostě svoje firmy počítačové. Tak si myslím, že to je prostě takhle taková jakoby sonda, no? Že občas třeba spoustu těch lidí od těch počítačů třeba takhle opravdu jako sní o tom, že jednou třeba zbohatnou jako Bill Gates nebo že prolomí ten trh s počítačema a budou mít ty ženské. Rád bych připomněl, že tenhle kurz je dobrovolný, ale jak je vám jistě všem známo, dobrovolně povinný. Dobře, takže se rozdělíme do dvojice a zahrajeme si takovou hru. Myslím, že koncepčně se nám podařilo vytvořit určitý obrazový styl, který začíná někde temně, trošku v retru, nějakých 70. 80. let, ale samozřejmě s prvkama dnešní doby. A přechází do takový jakoby reklamně komerční vizualizace a naopak zas na konci padá zpátky. A já si myslím, že Martin tam vytvořil v podstatě specifický jazyk, což může být pro nějakého diváka třeba nevím ničím, třeba nevím nezvyklým, ale myslím si, že ten film je takhle svůj. A myslím si, že to naopak jakoby posiluje ten příběh, protože ten příběh je svůj, má svůj charakter. Má svoje tempo, má svoji atmosféru a tím, že v podstatě má svoji výtvarnou filmovou řeč, tak je akorát více specifičtější, je více zajímavý pro mě. Používali jsme hodně dekorativních osvětlení, znamená zářivy, které jsme barvili do žlutých a oranžovo-červených tónů. Celá ta, jakoby ta perspektiva toho obrazu musela být jako složitě vytvořená. To musím jako pochválit naše osvětlovače z České televize a Oldu Havelku, který jim velel, že udělali velký kus práce. Akce. Ale jak to, prosím, puste mě, vždyť já jim nechtěl ublížit. Nech to, mladej, nespouzej se. Puste mě. Kluci, bereme na štěžku. A já se to tak nemyslím. Jdi. Jdi další, jdeme. No, řekni něco, prosím. Hej, miluju, já je strašně milu, já tě miluju. A zároveň, myslím, že třetina filmu se natočila v ateliéru. S toho mám velkou radost, protože mám pocit, že hodně scén se podařilo natočit tak, že není vidět, že to je ateliér. A že skvěle korespondují právě s těma scénama natočenýma v exteriérech. To bylo jako zajímavé je vidět, že každý to stvárňoval nějak jinak. No. A vedle toho Krištof, který prostě hodně jako pije, že jo? A má to trošku jako bídní hozený někam jinam. A vlastně spolu s nima. A každý ten charakter je úplně jiný, tak jsem jakoby zvědavý, jak tohle bude fungovat. No. Z rolí jsem se moc ani nestotožnil. My toho moc společného nemáme. Jako myslím postavu Oscar a já. Maximálně pár těch uhrů a mastný vlasy třeba, nebo takhle. Petr Čtvrtníček jakože mi fakt připadal od začátku jako velký profesionál. Už to, když první den natáčení přišel do třídy, jako náš profesor, ještě se nenatáčel, on tam jenom přišel, aby si tak jakože se pohyboval v tom prostoru, kde se bude natáčet. Přišel a hned řekl, jakože dobrý den, jsem váš profesor Smrtka. A teďka my, když prostě kamery ještě nejeli, tak jsme ho tak jakože všichni poslouchali. A je fakt, že je to teda pán herec. Aka! Tak se sklidíme. No, přestaneme dělat blbosti, Zoubek. Kde jsme u toho schématu? Prosím vás pěkně, ono to sice vypadá trošku složitě, ale ta věc má
svůj určitou takovou vnitřní logiku. Já dokonce říkám, že to má takovou vnitřní krásu, ale jestli tomu někdo nerozumí, tak se klidně zeptejte. Já jsem si myslel, že s ním taky rozjedu trošku improvizaci a to jsem jako si trošku přestřelil, protože ve mě taky vždycky tak jako, tak mi to vrátil, že já jsem nevěděl, nebo takhle, musel jsem se zase smát, takže jsme se ve finále domluvili sice na určitý improvizaci, ale museli jsme si ji jako připravit, protože on je, to je velký hráč, velký. Ahoj. Kdo to je? To je Zdenek, on je tu na praxi. Je dobrý, no. Hele, opravdu si myslíš, že to je dobrý nápad s tou sítí? Já jsem hrozně rád, že jsem si s ním mohl zahrát, že jsem ho mohl poznat, protože je to opravdu persona. Ježiši, kluci, poraďte mi, co mám dělat. Mám jí poslat kytky, nebo jí mám napsat dopis? Stojí ti za to. Je to děvka. Přesně tak. Ale stejně, kdybych to neposlal tu první noc, tak by to bylo jedno. Nechám to až poslat dvě. Cože? No tak ten Bukovský, to je vlastně takovej, já to řeknu, na rozdíl od ostatních, moc nepije, nechodí někam se bavit extra moc. Když už jde, tak jenom protože ho ovlivnili kamarádi. Podle mě, no je to takovej ten hodný člověk, takový ten typický venkovský podle mě člověk, no. Prosím, já akorát nechápu, proč ten koprocesor nespracovává informace hned. Ano? A musí čekat až na to, prostě z CPU. Tento? To si snad děláte legraci, ne? I tohle? Jsme brali v prvním ročníku? Tak moje rolička byla taková, že jsem vlastně hrála jako takovou kočku, která se procházela po ulici a pak se zastavila u stánku s pohlednicema a za mnou šel právě Tomáš Lébo ještě s Krištofem Hátkem a Tomáš spíš jako toho Krištofa Hátka vezl na kolečkovém křesle, protože on byl značně společensky unaven a zastavil s ním vlastně u mě u toho stánku a Krištof se natáhnul pro brýle, spadnul a já jsem ho měla zvedat. Oskaré 7 hodin dělej stávej. Oskaré, jsi v pořádku? Není ti něco? Ne, jsem v pohodě. Ne, já myslím, že na tomhle filmu byl skvělý štáb. Jako, já mám celá určitě spoustu jako, veselých historek, a který jako, si rád vždycky vzpomenu, ale musím říct, že mám jaký hodně historek, kdy bylo potřeba hodně jako, máknout a udělat hodně práce a tenhle štáb byl fantastický v tom, že jsem moc nedíval doprava doleva a nedíval se na to, kolik je hodin a vlastně v tom daném prostoru, který proto byl vyčleněn a který někdy byl i jakoby překročený, vyvinul jako neuvěřitelný jako velký kus práce. Tohle natáčení pro mě bylo jako pro producenta jedno z úplně nejpohodovějších, který jsem kdy zažil. Všichni, co tam prostě na tom byli, na tom filmu, který prostě dělali, tak se snažili dělat maximum, byli profesionálové, snažili se prostě profesionálně k tomu přistupovat. To je to, co myslím, mm-hmm. jakoby profesionálové. Mm-hmm. Že byli poctiví, byli soustředění a snažili se hrát nejlíp, jak uměli. A myslím, že pro herce a hlavně mladý začínající herce, nebo neherce, je to strašně důležité, aby věřili svýmu štábu, aby dokázali oni sami najít ten charakter. Aby se nebáli být tím charakterem. Jo. Protože lidsky je potřeba zapomenout na to, kdo jsou oni a najít ten charakter. Co to děláš, proboha? Ničím, co mě ty doličí? Teď jsme to mohli sníst nebo schovat. Je to jídlo. Promiň, ale nebudu nic riskovat. Nebudu nic riskovat. Já mám spoustu rovin, které mě na tom jako zajímaly a vnímám je tam. Ale otázka je, jak to bude vnímat mladý publikum, že? Jestli prostě ty věci najde nebo ne. Ponaučení z toho plyne. Plyne z toho ponaučení jedno. To, že láska je nenahraditelná. Já si myslím, že je i pro teenagery, je i pro starší, je i pro třicátníky, ale je ten styl toho humoru není takový, jaký třeba dělá Karel Janák, v podstatě, že má v podstatě hlášky nebo že má jakoby fóry.
takový třeba, nevím, ne, ani nechtěl jsem říct prvoplánový, ale prostě má fóry, jasný fóry. My jsme tam vlastně parta maturantů, to znamená 17, 18, 19 let. Takže a je to o těch peripetích, který ty lidi mají s tou láskou v tady tom věku. Takže si myslím, že je to určitě převážně pro teenagery a mladší. Samozřejmě, že to bude určitě bavit i starší diváky. Jo, to je stejně jako mě dneska baví pohádky, které jsou pro 8letý dítě. Chtěl bych zkázat divákům, jak na to přijdou, protože si myslíme, že ta komedie stojí za to, aby člověk viděl. Ale je tam kus práce, tak na to musíte přijít. Je na tom obrovský kus poctivý práce. Jestli jsem v něčem expert? To vám nemůžu říct. To já jsem možná akorát třeba tak expert přes nic nedělání. Nebo to je tak asi... Na to bych mohl říct, že jsem expert. A taky, když chci, tak umím třeba hodně věcí pokazit a rozbít. Já jsem expert na to, že rád žiju. Jsem expert na to, že rád piju víno a jsem expert na to, že se rád dívám na hezký filmy a doufám, že se mi to brzy povede. Jestli v něčem jako jsme dobrý, nebo jestli v něčem spočívá naše váha toho, co děláme, tak asi to musí posoudit jiný. Ne my sami. I can die because I'm superstar.